Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Ropa, vítejte zpátky u hry Verden, kde se nacházíme na mapě Argona, je tady přibližně 40 hráčů. Každopádně pokračujeme ve skvodu Landsdare, tentokrát na pozici Švitce, aim and kill, zaměř a zabij. To je trefná poznámka, protože se jedná o snajpera při třetím nastavení, kde máme samozřejmě původní Gewehr 1898, ještě takovou tu ne... ikonickou úplně mauserovku, právě která měla potom tenhle ten zahnutý závěr, tenhle ten má rovný závěr a je trošičku delší, jinak se konstrukčně moc neliší. Nicméně doplněná o puškohled Gerd 3x8, typický puškohled, který vychází z berlínských dílen. Potom tady máme klasiku, karabinu 98 AZ s bajonetem, anebo typicky standardně Gewehr 98, ale zase doplněný o Steelhand granáde, takže samozřejmě můžete si vybrat, tady třeba na tuhle tu mapu se mi docela líbí tohle nastavení, ale sniper je sniper, ze začátku zkusíme aspoň tohle ability. Resilient, hráč získává bonusové body za zabírání sektoru, pokud je v auře. Drafty jsem samozřejmě trošičku lenok, jak už to u sniperů bývá, nebo respektive v téhle hře samozřejmě, a moje rychlost pohybu je snížena o 10%, pokud nejsem v auře, a marksman jednička, zase klasika pro ostřelovače, prodloužení, čas zadržení dechu je prodloužen. Dámy a pánové, já si myslím, že tohle bohatě stačí. My se rovnou tady portneme a nebudeme ale nikam zásadním způsobem postupovat. My se budeme pokoušet, aspoň co nám to situace dovolí, eliminovat. Dobře, tak nic. Tady někde, jenomže teď... Oh, tohle je špatně. Tohle se mi na postup moc nehodí, já bych se potřeboval, pokud se nepletu. Já teď když půjdu... Ano, samozřejmě. Běžím dozadu, protože už to je další sektor, takže mě to nepustí teď moc dopředu. Já potřebuji si tady vylíct, tady je někde taková výšeninka. Odkud je docela dobře vidět na ten nepřátelský záchod. Já si tady zanesu a myslím si, že by to mohlo být, pokud se nepletu, tady v těle z těch... Oh, aha, dobře, výborně, takže už tam přítel je. Dobrý, zpátky a prone block, dobře, OK. Dobrý, tohle nebylo to nejlepší, co jsem mohl udělat, snažil jsem se dostat pryč, ale... Tady se dá takhle, jako by do takového místečka dobře zalíst a pak tam je trošičku vidět. Bohužel tady na téhle mapě... Ona není pro ostřelovače úplně ideální, protože je to taková rovina a každá vyvýšenina tady prostě kazí ten výhled. Nicméně uvidíme, co se nám podaří, pojďme to zkusit a v případě, že to nepůjde, tak si switchneme na klasického Mausera AZ a půjdeme do boje s granátem a s Mauserem, ale nepředbíjejme událostem, dámy a pánové, nepředbíjejme událostem. Tuhle z tu chvíli, jestli čekáte, že něco o zbraní, řeknu něco o zbraních, o těchto z těch zbraňových systémech, které tady máme, tak už asi se, do prdele, tak už asi se, dámy a pánové, ode mě nic moc novýho nedočkáte, protože mám pocit, že studnice tématu Mauser je vyčerpaná a to v obou případech, jak právě 1898, tak i právě potom ta následná karabina. Takže bohužel, bohužel, jestli vás něco zajímá, je to všechno zmíněno již v dílech předchozích a my se tady v tuhle chvíli budeme věnovat čistě, jenom samotné hře. Dobrý, je zapatlaný ten puškolet, bál jsem se, že mám zamatlaný monitor, takže naštěstí to není tak kritický, jak jsem si myslel. Dobrý. Tady je pozice, tamhle máme jedno z našich a já bych potřeboval bych se trošičku zorientovat, kudy vede ta linie, jenomže bohužel tady, jak jsou všude ty neskuteční, tamhle ten bunker bývá strašně nebezpečný. Oh, dámy a pánové, já si myslím, že jsme se právě zorientovali. Hit, jeden. Pozor, hit číslo dva. A bacha na to tady. Jakmile se sem ke mně dostanou, tak to nebude dobrý. Tadadadada. Dobrý, pojďte chlapci, klidně útočte. Jsem jedině rád, když vás tady mám po boku, protože já potřebuju trošičku toho krytí. Ale já nikoho nevidím, Himmelfix. Takže zkusíme to tamhle dozadu. Co? Jsou tam? Ne. Tamhle taky ne. Dobře. A... Oh. Wow, dobrý, ten byl náš, ten je náš. A tady aspoň můžu trošičku stát, to je dobrý. To je dobrý, tamhle někde to lítá samozřejmě zezadu, ale kdybych tak kurva věděl, odkaď to lítá. Himmelfix. Já na této mapě nikdy nevím, odkaď co, kde lítá. Aha. Další dole, dobrá práce. Musím se pochválit. Druhý kill.
Hlídat si to tady. Čekuj to a velice opatrně nakukovat tamhle do toho záchopu. Výborně, samozřejmě, že jsme to nedobili. Dobrá práce, ano. No, co dobrá práce? Práce na hovno. Nicméně, každopádně, teď budu mít výbornou, vynikající možnost, která se otevírá právě Sniperovi, Flurry, First Line, ne, děkuju. A v momentě, kdy nepřítel musí v tuhle chvíli útočit, tak já získávám značnou výhodu a to je právě tady tenhle ten druhý zákop. Odkud je relativně dobře vidět a dá se relativně dobře ten zákop pozorovat. Tedle, kurva, pojď. Mám tě. Já tě vidím. Tak jo. Hit? Ne, kurva. Tak co? Uřeš už? Ne? Zdrhneš mi. Samozřejmě, že mi zdrhneš. Dá se pozorovat tady odsaď dobře to bojiště a díky tomu se dá relativně dobře, ne, to už jsou naši, vybírat z nepřátelských cílů a já jsem se netrefil, jo, no, no prdele, tak jo, výběr z nepřátelských cílů by se dal hodnotit jako kladnej, provedení a likvidace už ne, zásah, dobrý, jdou po mně, přirozeně, další. Samozřejmě, když koukáte úplně do toho kukátka, tak to není tak jednoduchý, jak by se mohlo úplně ze začátku zdát. Kurva, já jsem ho tam viděl, pojď. Ne, on mi tam bude běhat ten můj, do prdele. Kde seš? Tady se bohužel ani nějak jako významně s tím ostřelovačem a s tím puškohledem hrát nedá. V opačném případě, kdybyste si to standardně switchnuli na klasiku, na to standardně na Mausera, teď tam neuvidím, teď jsem moc nahoře, dobrý, tak jo, tak to zkusím takhle. Tak přirozeně můžete hrát klasickou útočnou obranou hru, která nebude se nějak zásadně lišit. Já jsem tě viděl. Já jsem ho tam viděl. Strž hlavu. Tak kurva, odkaď to sem lítá do prdele, ale už. Že by vedli útok tady zprava? No možný to je. Samozřejmě nic to nevyvrací, já je tamhle vidím, ale bohužel ono se nedá rychle skenovat a ta orientace v tom prostoru je trošičku snížená. Můžeš mi říct, odkaď sem na mě střílíš, ty paňo mrdé? OK, já ho najdu. Já přísahám, bohužel ho najdu a eliminuju. Odkud to sem kurva lítá? Ne, tam je. Dobře, bombardování. Kurva fix, vole, ale když nevím, kde se mám bránit, kudy, kam, jak a odkud, tak je to značně náročný. A tamhle toho vidím, já ho vidím, ale nemůžu ho... Do prdele! Hit! Je to tam! A přebíjíme. Tak jo. Je tam někde další? Zalezlej? Ne. Aspoň vidíte sami, dámy a pánové, jak je tato hra, nebo respektive hra, tato mapa strašně nepřehledná. Pro ostřelovače tady vyhledávat ty cíle je něco neskutečně náročného a uznávám to. Musíte být relativně dost rychlí a... Oh, támhle. To bude hit. Dobře, tak jo, to jsem trefil, ale toho, co byl... Pojď, vystrč tu hlavu. Vykoukni, kousíček, malinký kousíček, pojď. Dobrý, tohle si budu hlídat a mým úkolem... Oh, ne, nebudu to říkat. Wow. Dobrá práce, hezký výběr cíle, ale myslím si, dámy a pánové, že v tuhle chvíli teď aspoň na malou chviličku je potřeba svičnout na tohle sto, protože... Ano. Je potřeba udržet tu první linii, tady tenhle ten frontline je prostě potřeba hlídat. Samozřejmě asi se stanu terčem. Zalehnout, to mi to bude bolet. Au, mrdni tam ten granát, štílán granáde. Vedle. Zásah ale na hovno. Mám ho. Druhej dole. Ještě tady jsem je viděl vpravo. Amík. Ne, kurva, hoši, sakra, je jich tady nějak moc. Přestávám se orientovat. Mám ho, přebíjet.
Ta změna těch mířidel na tom, právě tady na tomhle tom geveru, tak nemíří se s ním vůbec špatně. Samozřejmě ty, to bylo pěkný. Samozřejmě ty otevřený mířidla, víc otevřený mířidla už na tom Mauseru jsou přirozeně, vychází trošičku z využití neonáboje, ale asi ty otevřenější jsou lepší. Nemáte ten, nemáte totiž takový tunelový vidění, tady přesto dostáváte strašný tunelový vidění a blbě se, do prdele, tak tohle to byl hardcore. Blbě se pozoruje, moment, s tímhle si poradím. Blbě se právě pozoruje veškerý to okolí díky tomu tunelu, ale nevadí. To je jenom tak, nebo aspoň je to takový můj pocit, který z toho, co? Prdele, tohle je špatně. Dobře, tak jo, zase jsme to nedobili, to znamená, že já se musím jako ostřelovat stánou. Dobře, nestřílet mě, já jsem to myslel dobrým. Najít si ale nějakou výhodnou pozici, mohla by to být tahle pozice? Teoreticky mohla, proč ne? Bohužel, tady už... Tady už to není tak... taková vzdálenost jako ty původní zákopy, tudíž... Bohužel, zase ten sniper trošičku dostává v tomhle případě na prdel s tím puškohledem, ale... A tady úplně nejdou, ne, tohle to nepůjde, dámy a pánové, musíme sem. Bohužel tady ten puškoled není úplně optimální varianta, ale jsem docela rád, že jsme si to vyzkoušeli a aspoň vidíte, že ne vždy se vyplatí, pokud prostě máte toho snajpera, ne vždy se vyplatí s ním jako hrát a za každou cenu to spát prostě do nějakého nesmyslného nastavení, který je jinýho, jo. Granát a já vím, že tady je. Headshot, dobrý. Zalehnout. Já vám dám easy, vy dostanete kráčové. Bylo by fajn nějak se proplížit do toho zákopu, ale je tady těžká kulometná palba. Tohle to bojiště je hrozně náročný. Tahle mapa si myslím osobně, že patří k jedním z nejnáročnějších map právě v téhle hře. Mám ho, dobrý. Ten umřel taky docela rychle. Přebíjíme, necháme to přebíjet. A něco sem spadne, dělej, přebíj to. Granát. Dobře, tak to mě zabije, nezabilo. Rychle do toho zákopu vlítnout. Jsme tady, dobrá práce. A do kraje, ať máme odkud to čistit. Nemá smysl zabírat ty zákopy vždycky z poloviny někde, protože to je prostě nesmyslný. Dva náboje, dva poslední náboje. Mám ho. Dobře. Oh, někdo sejmul. Díky kámo, fakt. Tak tohle to bylo, wow. A tohle to je to kamarádství tý první světové války. Mám ho. Strany hlídat. A je po mně, přirozeně, je po mně. Ostatně životnost, vaše životnost, ani když to budete hrát, nebude zas tak veliká právě tady na této mapě a nikdy není. Nikdy není, je to hrozně, hrozně těžký a náročný, už jenom doběhnout do toho posraného zákopu se trošičku štěstí, ale myslím si, že v tuhle chvíli to máme a relativně tady odvádíme, chtěl jsem říct, odvádíme dobrou práci, ale wow, tohle je prostě nářez, jak jsme na tom, 16-7, ne, není to úplně moc dobrý, tohle není dobrý, rychle sem. Každopádně nemá moc smyslu kempit takhle za tím zákopem, jo. Sice to pokryjete, ale nepřidáváte v momentě, kdy se tam dostane nepřítel, tak prostě je vevnitř a vy ne. Nic. Dobrý, pohodě, to se tady stává pořád. Náročný. Co máme ještě, pardon, já se jenom mrknu, co máme tady na tom nastavení, ne. Tohle to si necháme. Ten granát je tady zcela zásadní, rychle do zákopu, někam to tam mrknou, oni tam budou někde, hop. Dobrá práce. Já vidím brokovnici. Kde jsou? Sakra, nás je tady strašně moc. Nás je tady neskutečně moc a je to strašná řežba. Tohle je strašná řežba, wow. Rychle, dopředu.
jo, pojď. Já vím, že tam je. Někde. Je tady kulomet. Dobrá práce, bys možná jsem si měl ten granát nechat, ale nevadí. Valím před sebou mrtvolu, mrtvola se valí po mně. Oh, wow! Kurva, ještě bombarda Maxima. Počkat si na to bombardování. Počkat, než pro to bombardování proběhne. Ten se z toho úplně roztočil. Plyn. Já vůbec nevím, kde to lítá. Já se vůbec nevím, vůbec kde to lítá. Máme moc velký ztráty a nepřítel má momentum. A bacha, týpek s lopatkou, ten vás tam. Ne, ten je náš, dobrý. Už se mi pletou i hráči. Uniformy. Čepice. Dobrý. Opravdě vypadalo to jako Amík. Ale nebyl to. Wow. Nějak vůbec nestíhám, 16-10. Tohle to je neskutečně, neskutečně masivní bitva, dámy a pánové, je to hrozně nepřehledný. Nic, zkusíme to odsaď, dobře, takže mě to potlo sem. Dobrá práce a já prostě potřebuju do toho zákopu. Jasně, a takže enemy position line, dobře, tak jo. Graná, doufám, že jsem ho hodil správně. Wow, tam to lítá. Bum, jed po něm. Druhý granát, 55 vteřin dokonce, dámy a pánové. Masivní, neskutečná nálož a řežba. A tady Američani, samozřejmě, jestli tady mají Američany s brokovnicema, tak ty tady mají absolutní žně. A doufám, že proti ním nebudu stát, ale Vidíte sami, jak tahle hra může být náročná a neskutečně brutální. Samozřejmě, přirozeně. Útok proti hráčům s tím, že jdete úplně, není to nejlepší. Každopádně, tak jako tak, dámy a pánové, je to poslední 20 vteřin. Vím, že jsme si za snipera jako takovýho moc nezahráli, ale aspoň sami vidíte, že je potřeba dbát na to prostředí, v jakém se nacházíte a na ty veškeré aspekty, který tato jednotlivá mapa nastavuje a ukazuje. A nemá vždycky smysl cpát se do nějakého úplně jiného nesmyslného nastavení zbraní, výběru zbraní. Nastavte si po každý tu postavu tak, jak je potřeba a co každá ta jednotlivá mapa vyžaduje a vždycky se to dá změnit, že jo, dámy a pánové. Každopádně, tohle to byl Šütze, neboli Střelec, pokud se nepletu, tahle pozice a my budeme hned okamžitě pokračovat dál, dámy a pánové, a můžete se těšit na další díly jednotky Lanzer. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád, když mi dáte like a odběr a samozřejmě sdílejte, komentujte a hlavně doporučujte, dámy a pánové, tenhle ten kanál. Doporučujte ho, budu velice rád. Do dalšího dílu se na vás těším a tohle byla hra Verden.